workout 14.4. So, wait. Wait. 125, 20 kilo bar, 20 kilo plate, 20, 21 and 25. So let's check it. 4, 10 kilo. Ne, ne, od spodní hrany, Marťo. Ne, nahoře, od té. Ne, od spodní hrany. Tak. Normálně to k tomu přimáčkni. A jo, no. Three and 11. Drž. Ready. Yes. Concept 2, set on 0. Velká časomíra někdo? Velká časomíra. Je to připravené. Ale potřebujeme někdo... To zvládneš, Jenny. Tak, připravit. Ne. Jo. Jo. Teď, Libo. 3, 2, 1, go! Naklid. Pojďme, už jenom 9. Krásná práce. Pojď, pojď. Out. Pohodě, Jiří. Jo.
Pojďme na klid, jdeš perfektně. Výborný, výborný. Máš a pojď, posledních 10. Pojď, Jiříku, zakopni víc ty paty. Zakopni víc ty paty, pojď. Pěkně, a ber ten volbol, pojď. 5-10. A pojďme, nechoď kolem mě, ale rovnou ho vezmi, pojď. A dávej. A hezky na paty a hluboko od dřev. Jdeš skvěle. Drž si to. Pojď, pojď, drž se plánu, drž se plánu. Pojď, pojď, pojď. Hloubka dřepu. Lončo, pojď to na jistotu pěkně hluboko dolů. Dávej, máš krásný čas. Super, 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 pojď, pojď. Drž si tempo. Výborně, 5 vteřin. A vem to, pojď, už jenom 10. Vynikající, pojď, pojď, 7.12 čas, krásný. Jiří, namaž to a jdeme na to. Pojď čelem do fitka a valíš. Sedm třicet, teď ji vezmi. Pojď, pojď. Nastav tempo, který jsi schopný udejchat. Dávej. Stále dýchej. Stále pracuj. Výborně, pojď klidně pomalejc, ale nezastavíš. Pojď. A je ončo. Ale nezastavíš, pojď. Stroj. Pojď.
Pojď Jiříku. Pánev, pánev, použij tam pánev, pojď od začátku pánev. To je ono. Výborně. Adeš, pojď, pojď. Dávej, dávej, dávej. Pojď, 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 zůstaň u ní, zůstaň u ní. A další, pojď. Hop. Výborný. 9 minut za tebou, 9 minut za tebou, jedeš. Drž tempo, Jiří, drž tempo, pojď. A pojď, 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 pojď. Very, very. Seberý, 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 pojď, pojď. Pojď, posledních 10 těžkých, pak už je to tvoje. Pojď. Pojď, pojď, pojď. Dávej. Pojď. Pojďme, Jiří, pojďme! 10 minut za tebou. 4 do konce. Jeden, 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 ber to. Zamkni palec. Zamkni palec a jede. Zamkni palec. Pojďme, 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 pojďme. Hop. Výborně. A další. Pojď. Poslední dvě. A je ono. Yes, tie break 10.51. 10.51, Jani. A teď máš 3 minuty do konce. Pojďme, Jiří. Pojď, Jiříku, každých 30 vteřin jdeš na hrazdu, ano? Na kruhy, každých 30 vteřin na kruhy. Máš 15 sekund na vydechání. 10 vteřin. A teď to rozdýchej do hlubokých, 5, 4, 3, 2, 1 a nahoru a ber je. A pojď a bez slitování, co tam jde tam na sol. Šlapej, to je tvoje. Výborně. Dávej, hop. Co můžeš tak tam na sol, co můžeš tak tam na sol, 15 vteřin odpočíváš. 10 sekund. A dávej. Krásný. 20 vteřin odpočíváš. 15 sekund. 10, 9, 8, pojď to postavit. 5 vteřin. 3, 2, 1 a nahoru. Pojď další trojku. Hop. A ještě, pojď. Krásný. A odpočíváš. 15 vteřin. Dýchej, dýchej. 8 sekund. 5 vteřin. Pojď to postavit. Pojď na nohy. 3, 2, 1. Jdeš na vrch. Poslední minuta. A jedem. Hezký. Hop a dotáhni to. A pojď ještě.
A kopni si tam ten dip, to je ono. 15 vteřin odpočíváš. 10 sekund, Jirko. Jdeš výborně, udrž to. 5 vteřin, pojď nahoru. 3, 2, 1 a dávej. Pojď. A co můžeš? Pojďme, pošli je tam. Dávej, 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 dávej. Tam. Pěkně. A ještě máš čas na single, pojď. Odpočni. A teď pod navrch, teď pod navrch. Pojď ještě jeden. Šlápni ho tam. Yes. 2, 1, čas. Reps.